Jubilejní 40. ročník závodu Hlinecký půlmaraton a Hlinecká osmička se běžely v sobotu 31. srpna od zimního stadionu v Olšinkách. Hlinecký půlmaraton pokračuje v tradici náročné Hlinecké 25. Běží se po zkrácené trati tohoto závodu. Je určený opravdovým vytrvalcům, kteří si chtějí při běhu užít krásnou přírodu Žďárských vrchů. Hlinecká osmička je vloženým závodem na 8 km pro běžce, kteří si ještě nevěří na půlmaraton a pro širokou sportovní veřejnost. Všichni příznivci běhu se sešli v sobotu 31. srpna před zimním stadionem v Olšinkách, kde je přesně v 11 hodin čekal start. Trať Hlineckého půlmaratonu měřila 21,1 km a vedla z Hlinska směrem na Studnice a dále přes Košínov, Vortovu a Hamricpě do Hlinska. Závodníci běželi z 85% po silnici a zbytek trati vedl po polních cestách. Hlinecká osmička se běžela z Hlinska na Studnice a dále na Hamry a zpět do Hlinska. Asfaltových silnic bylo 77%, 23% trati tvořily polní cesty. Startovalo se hromadným startem všech kategorií pro obě tratě. Hlinecký půlmaraton se běžel v 5 kategoriích u mužů, ženy soutěžily ve 3 kategoriích, účastnilo se 30 závodníků. Vítězem se stal Jaromír Hradecký ze Skuče, který startoval v kategorii muži do 39 let, druhý byl Michal Kulka z oddílu 360 a třetí doběhl Karel Kouřil z Vysokého Mýta. Nejlepší z hlineckých závodníků Petr Leškov mladší skončil v celkovém pořadí pátý, v kategorii mužů 40 až 49 let pak na druhém místě. V kategorii 50 až 59 let zvítězil Jaroslav Jakl z SK Slatiny, mezi muži 60 až 69 let byl nejrychlejší Milan Bláha z AF Křovice a v kategorii nad 70 let získal zlato hlinecký Petr Leškov starší. Mezi ženami byla jedničkou Jana Klinecká z Hlinska, která soutěžila v kategorii od 35 do 44 let a která doběhla v celkovém pořadí sedmá. V ženách do 35 let získala zlato Barbora Šimonová ze Žďáru nad Sázavou a v kategorii žen nad 45 let byla nejlepší Věra Černá z Hlinska. V hlinecké osmičce soutěžili muži bez rozdílu věku, první přiběhl Pavel Tlustoš, v kategorii žen bez rozdílu věku zvítězila Veronika Tlustošová. Osmičku letos běželo 37 závodníků. Vyhlášení a předání cen následovalo i hned po doběhu všech účastníků. První 3 závodníci v kategorii obdrželi ceny, nechyběla ani běžecká tombola a všichni zúčastnění dostali startovní tašky s pamětním listem a drobnostmi od sponzorů.